Tady si diváci, v rámci naší skreperské nostalgie tady mám hifinu na 3 CDčka a 2 kazety. To si tady dneska rozebereme. Ona by možná ještě po nějakým zásahu fungovala, ale a tohle nejde zasunout. Navíc je to špinavý jako prase. A tady to tlačítko play nejde ani zmáčknout. Já to ani nevyužiju. Tohle jsou média minulosti. A nemá to ani USBčko nic, takže možná jako rádio by to bylo dobrý, ale velký. To je jako lepší, když použiju jeden z těch radiobudíků, co mám tamhle vzadu ve skříni. Takže na to prdím, rozeberu to, dáme se do toho. Tak, jako do každé skříně bychom se do toho měli dostat s použitím minimálního násilí, vyšroubovat všechny ty šrouby a tím pádem sundat tenhle ten vrchní kryt a být v pohodě. No, tak to jsou prosím pěkně bohužel plasty. Čekal jsem aspoň nějaký železo. Já to tady dorvu jako zběsle, jenom nešroub ještě tady. Tak, tady ten vnitřek nás ani tak nějak moc nepřekvapuje. Tohle to je železo. Vypadá to tak, tady je pěkný velký trafo. Tady jsou šrouby. Tenhle komponent vypadá zajímavě. No a tady nás to asi nepřekvapí. Kuchnem to dál a uvidíme. Vypadá to, že tato základní deska je bohužel ještě zaklíněná v týle, takže musíme vymontovat tuto a pak až osvobodíme tuto.
Ach jo, to je jedna velká spleť derátu. Hurá. To tam je pevno. Celý tvá máně. Toto ústrojí to bude ještě taky zajímavý. Tak. Tady odsaď jsem musel vyřezat ten kabel, abych získal neporušený trafo i s kabeláží. Protože by byla škoda to trafo rozebírat. Já si myslím, že bychom teoreticky mohli zkusit změřit napětí na výstupu, jak to dává. A jestli funguje, to by mohlo být zajímavý. To je zajímavé. Ale moc hodnotného tam asi nebude. Plasty, plasty, plasty. Tak, taková hromada plastů a nakonec nám z toho zbyly 3 desky. Přičemž to je deska od displeje, ten displej je celkem zajímavý, takový archaický. Něco si o něm vyhledám. Pak jsou tady tlačítka, pod kterým by při troše štěstí mohly být nějaký kontakty se slitiny z příměsí stříbra, takže ty tímto způsobem vytrhám. A nechám si na pozdější použití. Myslím si, že mám i video o tom, o těch tlačítkách, který jsem natočil z tiskárny, takže to vám dám do popisku, abyste se mohli podívat na celou tu teorii. Takže tady ty tlačítka vytrhám, ten displej je zajímavý. Tady vyrvu ten jeden IC chip. O těch IC chipech mám taky video, tak se na ně můžete podívat. Tady na této tý druhé desce to taky moc nevidím. Tady pár těch IC chipů, ty vytrhám. Tohle to je hliník, hliníkový chladič. Ten si vymontuju. Tady jsou nějaký elektrolytický kondenzátory, které by se mi mohly hodit do nějakých projektů. Tady je pár měděných pidící veček. A na druhé straně není nic. A do tohohle upřímně se mi teda moc nechce to teďka rozdělávat. Tady je sice motůrek, který by se mi mohl hodit. Ale mám pocit, že z toho asi vymontuju ten motůrek a zbytek nejspíš, asi až to budu chtít dát do šrotu, tak to rozmlátím kladivem. Vyberu z tohoto železo. Když ty převody jsou jako pěkný, tak je to plast a ten je většinou k ničemu. Takže největší úlovek je asi toto. Já to ještě vytrhám mimo kameru, protože mi dochází baterka a pak si to rekapitulujeme. Tak, moje chyba, ještě bychom malé zapomněli na tohle. Tady jsou ještě nějaké desky a ty vypadají lepší u té optické mechaniky. Takže já se do toho nějakým způsobem dostanu a kouknem se na tu desku samotnou.
Tak jen tak pro zajímavost jsem to celý rozmontoval a tady pod tímhle kolesem na otáčení disku je magnet. To se taky může hodit. Tak, co je na téhle desce? Jeden, druhý IC chip, třetí je obstarožní, jeden motorek, druhý motorek, třetí motorek. Tady je optika, v té údajně je k diodě vedený zlatý drát, takže to bychom si někdy v budoucnu mohli rozdělat, už jich pár mám, až je nazhromáždím, aby jsme se na to mohli kouknout. A tady byl ještě jeden další motorek. Takže říkám, toto taky odštípám a koukneme se pak na vyhodnocení. Tady na téhle straně jsou i nějaký PD MCC, monolitický MCC, to jsou monolitický keramický kondenzátory a tam je údajně 10% stříbra a 2% paládia, ale ty jsou tak prťavý a mezi těma rezistoroma, že by se to fakt blbě sundávalo, tak je tam asi nechám. Takže rekapitulace, jakož říkám, tlačí mě čas, dochází mi baterka. Železo, hliník, měď, ale pro mě má to trafo větší cenu, takhle jak je, zřejmě bude funkční, protože jsem to zkoušel zapojovat do zásuvky, ještě když to bylo v celku, display se rozsvítil, takže myslím si, že by mělo být funkční. Tady je hromada motorků, který teda rozdělám, až na ně přijde řada. Tady jsou nějaký IC čipy, který obsahují velmi tenký zlatý drát. Mám o tom video, můžete se na ně podívat. Tady jsou nějaký tlačítka, pod kterýma by mohla být nějaká slitina stříbra ve formě kontaktu. Ale to nevím, to si nechávám potom na rozpuštění v kyselině. No a tady jsou ty low grade boardy, které z toho zbyly. Takže ve výsledku nic moc, žádná moc velká technika to nebyla. Tak jste to viděli sami, žádná velká sláva to není, ale na inspiraci to možná stačí. Takže pokud se vám video líbilo, můžete sdílet, lajkovat, komentovat, ale hlavně se mějte super.